Začíná to jako v pohádce. Celé město bylo potaženo černým suknem. Ale pohádka to není. Všechna města na východ od železné opony tenkrát potáhly černým florem. Byl březen 1953. Ošklivý, mrazivý. Z hrozla suzněly klasikové, paradoxně hudba, největší humanistů. Čajkovského, Beethovena, Dvořáka. Divadla ani kina nehrála život ustrnul. Tragická kulisa. V rozmezí deseti dnů opustili svět dva takzvaní vůdcové lidu. Obr a trpaslík. Stalin a Gottwald. O tom druhém bude nyní řeč. Odtud se odvíjí předivo příběhu tak neskutečného, že se zdá, jako by byl vymyšlený. Je stále rok 1953. Do příběhu hypoteticky vstupuje pět mladých lékařů. Říkejme jim XYZAB. Dosud nic o svém nadcházejícím osudu netuší. Dozvědí se to až v roce 1956. Nikdo z nich neví, že v pražské bubenečské vile pana Pečka, známé z filmů pro pamětníky, kterou tento astrální boháč postavil pro svou milou tetičku, spočívá mrtvé tělo prvního dělnického prezidenta Československé republiky nebyl spopelněn, nebyl pohřben. Je zde stále s námi. Tým lékařů ze Sovětského svazu tady pracuje na tom, aby nám Gottwald zůstal zachován na věky. Podobní egyptianu Sinuhetovi zbavují korpus měkkých částí a vystužují obal. Stověžaté město se musí pokořit před bělokamenou východní metropolí. Takřka tříletý pobyt dlouholetého vůdce pracujícího lidu v Pečkově vile stojí hrůzu peněz. Experti mají své služebníky, pokojské, panské kočí i kuchaře. Nestěžují si na přítomnost neživé schránky. Město Praha je výstavné. Obchody pro ně až nezvykle zaplněné zbožím a vila? Do nekonečna se dovedou dívat na monumentální mramorové sloupový vstupní haly nebo do krásných, vzácným dřevem táflovaných stropů. Pod okny jim zpřepečlivě udržované zahrady voní jasmín, růže, spadané listí nebo čerstvý sníh. Bývalý první občan státu má stále stejný, jakoby přemýšlivý výraz. Idylka netrvá věčně. Náklady jsou pro zemi neúnosné. Někdo přijme s nápadem suplovat dosavadní péči týmem mladých domácích lékařů, kteří by po zaučení převzali zodpovědnost. S předstihem se buduje chrám Posledního spočinutí na Pražském výtkově a s taktem hrocha v konvalinkách volí památný vrch v průčelí s majestátním jednookým husitou na obrovitém koni. Tady v mramorové stavbě za zády Sochy vzniká mauzoleum. Staví se laboratoř svým způsobem dodnes jedinečná a dodnes nevyužitá. Pracuje tu jemná mechanika, hydraulika se všemi atributy přesnosti a hygieny. Nad vším dí dne v noci tajné síly o jejich ostražitosti svědčí dochované odrazové zrcátko a masivní kovové dveře v zadní části objektu. Ve speciální vaně a speciálním roztoku u pečků stále leží bývalý první občan státu. Ve městě se zatím čile kádruje, v úvahu přicházejí jen mladí pod třicet s bezúhonou třídní minulostí a původem s členstvím, ale ku podivu i s vynikajícími výsledky v práci jak je získají. Celý tento vkus, zcela postrádající projekt je maximálně utajen. A to je psychologicky dobrý tah. Pro vyvolené už není úniku. Jeden z nich, říkejme mu třeba doktor X, říkal. Jednou ráno pro mne přijeli dva pánové v civilu a vyzvali mě, abych jel s nimi. Cesta skončila u ministerstva vnitra. Řekli, že mě čeká velice zodpovědný vládní úkol. Doktor Z je získán a zavázán mlčením svým kolegou G. Jako fyziolog pracuje na problematice kůže. Pravda? Žabí. Ale tajemství nabídky ho láká a tak přijímá. Když je jich pět, jezdí na stáže na vyučenou do velkého města Velké země, jak se mi říkají, na Vandr. Seznamují se s procesem i skrytým nebezpečím balzamování. Tajemné roztoky i praktiky sice dodává velká země, ale co může být za případný neúspěch nebo dokonce krach? Je až příliš dobře známo, že akademik, řekněme Š, skončil někde ve východních dálavách v lágru, protože se mu nepodařilo spolehlivě apretovat levou tvář vůbec prvního balzamovaného vůdce 20. století, velkého Lenina. Mezitím nejlepší sklářské firmy malé země vyrábějí obrovské skleněné rakve v nichž má bývalý československý státník plout. Další továrny dodávají exkluzivní vybavení pro laboratoře na památném vrchu Vítkově. Vlastní okázalé a absurdní pohřebiště má dvě patra. Jedno přístupné veřejnosti, fronty zde nikdy nebyly, a druhé vlastní pracovnu. Vše je spojeno s pohyblivým pístem, který ve dne vynáší statuji na povrch k obdivu davu a v noci ji spouští dolů, kde je zvlhčována a omývána, aby vydržela do druhého dne. Pětice X, Y, Z a B sisyfovsky dnem i nocí střídavě dochází do síně posledního spočinutí. Každý má svou pečeť, kterou musí, kromě zápisu v kontrolní knize, signovat své dílo. V hrůzném sarkofágu žijí jako v kruníři na první pohled veselí, úspěšní vědečtí pracovníci a lékaři. Ale napaty a dozad jim dýchá strach všudy přítomné tajné síly jim nedopřejí klidu. Ještě po letech, kdy už vše skončilo, o nich věděli vše. Nejen o nich, ale i o jejich ženách, dětech, milenkách, pohybu. Tajné síly dbají o jejich osobní bezpečnost a izolují je jako vzácná zvířata na pokusných stanicích. Klec na ně padá paradoxně v době, kdy z východu přichází jaké také z uvolnění. Po sjezdu s kulatým pořadovým číslem a po odhalením cípku z růdnosti kultu má zákonitě následovat liberalizace. Jen v kryptě vše zrovna začíná a vlastně se neděje vůbec nic. Ale jsou i humorné příhody. Jednou hoří ve výtahu spojovacího pístu a odborníci na hydrauliku kmitají. Jindy si kolem státníkova nosu bezstarostně poletuje tučná masařka. Po každé se musí volat do velkého města Velké země pro specialisty. Ti zde jsou ostatně každé dva roky a dohlížejí na velké regenerační dílo. Bývalý první občan státu se musí vyjmout ze svého plujícího reprezentativního lože a dopřát si 14-denní dovolenou v laboratoři. V podzemí putuje do jiné velice krásné vany, naplněné jiným zušlechtujícím rostokem léty rozpadající se schránku svléknout, nepřetrhnout a neupustit je nepříjemná a nejnebezpečnější práce celého procesu. Hostující experti přitom radí jen zdáli. Starší akademik se očividně distancuje, mladší, skvělý frontový chirurg má alespoň smysl pro humor. V nejkritičtějších okamžicích říká Pomnitě vaše trudno je palaženě. Často v takových případech oba raději odcházejí. Pětice X, a B se zatím potí hrůzou. Po 14 dnech přichází pan Adam, jak říkají k rejčímu exkluzivního podniku. Každý ho rád vidí, protože je předzvěstí finálních obřadů. Porovměří postavičku, střihne, už je obliček z prvotřídních látek a ještě ušetří na zadních partích. A na báze, která trvá šest let, hluboce postihuje psychiku balzamovačů. Trápí se tím, co všechno mohli za tu dobu udělat ve své vlastní profesi. Jenže z téhle umrlčí káry není úniku. Navzájem se utěšují, že snad běháním kolem ostatků alespoň nikomu neuškodí. Jejich vědečtí kolegové řeší tajné vojenské úkoly základního nebo aplikovaného výzkumu v rovině bakteriologické, chemické a atomové války. I k tomu slouží věda. Pracují s postupným despektem k nenáviděné povinnosti, upadají do hysterie. Když přijíždí na návštěvu ministr a žoviálně klade vtipnou otázku: Pečujete? Pečujete? Nesmyslnost práce v podzemí živí cynický, černý a bezvýchodný humor. Málem jim přejde do krve bušit do stolu, i když si vyprávějí o počasí. Nikdo neví, zda nejsou odposloucháváni. Nikdo z těch pěti dobře nespí a dlouho dobře spát nebude. Hlava státu, třetí dělnický prezident, se dá veřejně slyšet, že tělo je špatně balzamováno, že hníje, že se celá záležitost stejně musí ukončit. Pravda je, jak je už této zemi zvykem, jen poloviční. Korpus mohl vydržet třeba sto let. Byla to jen záminka a signál ke konečné likvidaci pěstěné relikvie. Otázka, co bude s pěticí lékařů, vysí ve vzduchu týdny a měsíce. Příliš dobře si vzpomínají na úsud, nebohého sovětského akademika. Jako těžké noční můry se na ně snášejí povinná vítání a loučení s východními poradci. Šampaňské a vodka snad přímo tryskají ze stěn, jinak prázdného, leč stále ke všemu připraveného stranického hotelu. Pod podpatky jakoby se lehce rozstřikoval kaviár. Večírkům běžně vévodí hlučné tajné síly. Jeden z nich proslulí z akcí v domečku, a z opakovaných návštěv u kladenských pecí, kde nechával spalovat neidentifikované předměty, zvlášť vyniká. Přijde řeč na válku. Vzpomíná frontový chirurg. Tí živou a nepřehlednou situaci v týlu glosuje starší akademik. Z přispívá napětím kolem kolportáže ilegálního tisku. A sugestivně líčí psychologii vězňů v lágru. Přijdou na řadu i historky tak obscéní, že se už i všemu uvyklí lékaři hluboce duševně otřesou. Přeletil anděl, řečeno s Jakubiskem. Rok 1962 uzavřel tuto kapitolu historie. Kosmetika za miliony náhle zmizela v tichosti v žáru kremační pece. Vykonavatelem byl Antonín Novotný. Státník, který skončil v jedné bláznivé americké anketě, jako druhý nejkrásnější muž na světě po Johnu Fitzgeraldu Kennedy.